Jo? Kurva, myslíš, že tam ještě někde dojedem? Ty jo. Ty vole, to je štěstí. To je. Čau. Ahoj! No, víš? Jsme na konci. Jo? Jo. A co tento? Ten čeká asi to. To je možná to parkoviště. To možná tady. To já půjdu pěšky normálně se podívat, co tady je. Počkej, já to asi stopnu.